Nemůžu, protože Gibbs je mrtvý teď. A co tady děláš? Ti nechci tady. Běžím. Běžím jak šílerec. Tamhle je. Haja. Tak, samozřejmě nám odešla. Pojď nahoru. Tady, přejď tohle. Ne, to není dobrý. To není dobrý nápad. Co tady? Tady. Hoho. Přejde to nebo ne? Je. To je odpověď na mou otázku. Jak to vyřešit? Můžu něco hledat? Jo, tohle můžu hledat. Ale co to je? Je to ta miniatura? Je to ta miniatura, tak to nepotřebuju, to opravdu nepotřebuju. Potřebuji zjistit způsob, jak se dostat tam. To není dobrý způsob. Třeba tudy, třeba takhle, no, to je taky možnost. Tak to je dobrá možnost. Ačka, že mi to schodilo dolů. Tady po mě všichni chtějí zabít. A tady se, že by jenom něco vyřešit. Jsem tady po druhý. Ty toho Aisa zabiju. Ne, ne, Elizabeth, nechci tebe, nechci tebe, chci. No tak, vem to, neříkám, že to tam nepatří. Kam to teda patří? Jo, sem to patří. Je to třeba ještě jeden. Aha. Kde ho mám si podle vás vzít? A takhle. No, tady bych možná ale potřeboval něco jiného, tam je něco svítí, to musím sebrat. Je to louč. Co zloučí? Hoď mi sem, nehoď mi sem. Vezmeme louč a nikam ji dotáhnem, to je jasný. To bude dobrý řešení, teď jenom zjistit na to kam. Tak, tudy. Tudy to nebude dobrý. Co zloučí, sakra, Ergot fix. Jen co mě zloučí. Hodím ji sem, nepotřebuju ji. Tady jaký našlapnu tlačítko. Jaj zlové. A sorry, to jsem nechtěl. Jsi se mnou nebo proti mně? Se mnou. No ale já mám všechny postavy, to je blbý. Tady, použijeme tady toho bambitkáře na zničení tohle. A on neumí to vystřelit dolů, tak tebe nepoužijem. Co s tím sudem? To jako mám jít do vody nebo co? Třeba tohleto by se mohli taky rozmátit, jenomže to nepůjde. Podle mě teda. Ne, to nepůjde. Tak co, sakra? A Jack Sparrow vyřeší úplně všechno. Třeba, ne, to je ten výtah, to ne. Tam je dole něco je. V tom spodním patře. Jenomže chce tam k tomu dostat. To bude muset udělat nějak tady kově. Ne, tak tady kově ne. Tak na to bude nějaká jiná taktika, která je mi nějak neznámá. Třeba řešení dát zpátky na naší lodi. Takhle, ale opravdu to řešení nezískám. No do háje. A jestli neumíš trefit na blbou lávku, tak. Tady je Elizabeth, co tady dělá? Ne, tak tady asi předpokládám, že řešení nebude. Že tady toho opravdu moc není. Všichni jsou totiž tady. Tady svítí strašně moc objektů. Tohle to je podle mě úplně na nic teďkon, v tuhle tu chvíli. Jo, možná to mám dát sem. Nemám to dát sem. Zkusíme něco jiného. Co třeba tohle? Ne, to taky ne. Jo, jasně, já na to potřebuju naskočit. Ne, to byly jiný sudy, to nebyly tady ty sudy. Pojďme se... Ne. A... Tak. A proč si se běh dolů?
tudy chci, abys šel. A teďkon něco musíš udělat tady. Máme se fakt na to... Ne, tak to asi opravdu ne. A zase se objevím tady. Jasně, tady to je určitě nem, že tady už něco bylo. Co tady tudy? Tady tudy to vylezeš? Nevylezeš. Tak. A co Elizabeth? S Elizabeth to tady udělám. Ty to se tady nepřejdeš, ne? A přejde. Věřím. Tak. Chci se tady. A ona nemá žádnou zbraň. Pojď. Zabiju tě. Protože to nemůžu tady rozsekat. A je to nachci tohle. Aha, to můžu udělat pouze Jack. To můžu udělat pouze Jack, a co teď? Prostě jak to udělám z toho skokanský prklo, to taky není dobrý nápad. Já si každopádně potřebuju dostat tam na druhou stranu. Protože a jelikož tam to potřebuju dostat dolů. Ale to bych to udělal, tak potřebuji udělat něco s tímhle. A vůbec jim co. No vím co, každopádně tady to musím dostat tu druhou část. Hele, tady je ten cud, já jsem idiot. Bože, já jsem idiot. Tak, to byla takový minuty kravin. Nevím, jestli to bude někoho bavit, jestli vás to bavilo. Každopádně konečně jsem přišel na řešení. Který byl lehký jak facka. A to další asi nebude tak lehký. Takže, jo, dobrý, bude to lehký. Tak, teď se to... Jo, takhle, Elizabeth. Nebo tady ta je lepší, ta se mi víc líbí, ta má meč. Ale do prčic, vyskoč. Vyskoč. Tam je ta blbá opice. Zničím tě, dobrý, už musíš se jít dolů. Tam jsi zmizela, Jacku. Tady. Vedle. Super. Už je mrtvá, ne? Vypadá to, že jo, tam se za ní nedostanu. Filmeček. Barbosa. Co se stane? Rozdrtí nám loď, ne. To je blbý. To je dost blbý. Furt stejný obrazek už asi po čtvrtý. Já bych přežil. Co je? Jo, jasně. Teď je vysadí na tom ostrově. Je to tak, takže teď budu mít jen dvě postavy k dispozici.